Nazdar kosatky, nazdar žraloci, s pozdravem, prachy nesmrdí a pořádný peníze už vůbec ne. Vítejte na dnešním manažerském kurzu, bohatneme v systému Sobotka, Babiš, Bakala. Jo, díky. A hodu drž. Je to jednoduché, jen postupujte přesně v algoritmu, který vám vysvětlím, a pak mi nezapomeňte poslat mých 10%. Bod číslo 1. Nakoupíme techniku pro odposlech. Nebojte, je to snadné. Většinou se prodává v obchodech s názvem žertovné předměty. Bod číslo 2. Zajedeme do Olomouce. No, samozřejmě, však vy víte za kým. A tam musíme domluvit, že se ta technika nasadí k policii, kdyby náhodou něco prasklo, ať máme přehled. Bod číslo 3, půjčíme se aspoň 20 milionů, radši víc. Ono se to málo ví, ale teď je zrovna období, kdy se nemusí vracet dluhy. Tak šup do banky. Za 4. za ty prachy rozjedeme projekt Supí Pelech. Ale bacha, teď se budeme pohybovat ve 4. Takže od A pěkně do G. 4A. Koupíme dva úplně stejný baráky. Ten jeden necháme prázdnej. 4B. Ten druhý dům prohlásíme za zábavní park pro rodiny a hodně chudý děti. 4C. Požádáme o grant na jeho dovybavení nejlíp z evropských fondů. Ale pozor, jakmile ten grant, aspoň 20 mega, dostaneme, musíme barák přepsat na syna, dceru nebo křečka. 4D. Za ten grant vybavíme barák kvalitní elektronikou, nábytkem, všechno tip-top a pozveme aspoň na týden kolotočáře. 4E. Monitorujeme policii. Kdyby se tam objevil horlivý blbec, od toho máme ty odposlechy, že? A teď bacha, nejdůležitější bod, 4F. Pozveme nějaký dětský domov. Ale pozor, ty děti musí přijít pěkně pěšky, aby byli unavený, hladoví. Až do nich budete spát tu zmrzlinu a ty párky a vozidla na tom kolotoči, tak budou děsně šťastný. No a do toho musíte pozvat novináře, nejlíp samozřejmě, když nějaký noviny máte, protože to jsou vaši novináři. A bacha, pozvěte taky prezidenta, ten přiveze malýho supa. A to se bude hodit, protože takový mazlíček, ten udělá vždycky velký točo. Ale pozor. Nesmíte pozvat mezi těma dětma žádný hnědý, aby si nedej bože veřejnost nemyslela, že jsou to malí muslimové, to by vás připravilo veškerý sympatie. 4G. Po skončení akce vyplatíme kolotočáře, zamáváme dětem a všechno z toho domu přestěhujeme do toho druhýho domu. Teď přepíšeme ten druhý dům na svý děti nebo na nějakého toho hlodavce a ten dům první, ten první, napíšeme na sebe. Na Češ, samozřejmě, vyhlásíme úpadek. Za 5. Vyhlásili jsme úpadek, požádáme stát, aby od nás koupil za směšných 20 mega ten barák, číslo 1 samozřejmě. S tím, že chceme, aby mohl dál plnit tu svou společenskou funkci. Pak nepošlete mi jich 10% a hlavně, prosím vás, začněte co nejdřív, protože to, co tady teď máme, to nemůže vydržet dlouho.